Já prosím o chvilku strpení, nebudu dlouho mluvit, chci vás uvítat, je to ostatně povinnost, takže vás vítám v knihovně Libri Prohibiti, která se dneska shodou okolností ocitla v lyonském hotelu Terminus, kde se na náměstí, jak vidíte, točí film, který se jmenuje Resistance, a vy jste tedy toho účastníci. Knihovna Libri Prohibiti pro ty, kdo jsou zde poprvé, je knihovnou samizdatové a exilové literatury a je tedy logické, že vystavujeme i autory, kteří žili v exilu. Dnes zahajujeme 9. výstavní sezónu v knihovně a já mám radost, že ji můžeme zahájit právě výstavou Otakara Slavíka, která se jmenuje Figura jako důvod malování. Výstavu zahájí Jiří Boreš, kterého za chvilku vyvolám. Zahraje nám Bobeš Ressler, který je zde připraven a mám v úmyslu vyvolat také Duňu Slavíkovou. V závěru si pak ještě na chvilku vezmu slovo. Tak hraji. Já ho vyvolám. Musím to číst, protože si nic nepamatuju. Pamatuju si jen svoje texty na to všichni. Zahraju vám jednu věc, kterou jsem napsal honem. Je tenkrát v roce 2011, 12. prosinec. To bylo, když umřel Magor, tak to jsem měl kousky písničky a potom umřel Václav. To mě nějak tak už všechno sebralo, že jsem vlastně to dopsal a jsem to někde potom čet a pak jsem zjistil, že by se na to udělal udělat i nově. Mysli, duše, ani paměti.
lidí. O tom, kdo jste vlastně byli, nemá dnes ani ponětí. Knak, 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 jenom heaven door. Ty dveře se dnes nějak netrhnou, řekl bych. Svůj seznam telefonních čísel a e-mailů a zjistil jsem, že jsou tam ty adresy těch lidí, kteří už tady vlastně nejsou. Já jsem říkal, jak nejsou. No i tady vlastně jsou, že jo. Kdo ví, když pošlu ten e-mail někam, tak to on tam dojde někam. Tak prostě to tam nosím a mám to tam. Další věc se jmenuje překladu. Viděl jsem kapli ze zlata. Překlad textu od Williama Blakea udělal František Kostlá. Hudbu taky. Mně se to líbilo, tak jsem na něm vymohl, že to můžu hrát někde kdekoliv. A je to trošku po svým, on vždycky se rozčiluje, on tady dneska na někde to viděl jsem kapli ze zlata. Každý vstoupit se obával. A s pláčem schlížel na vrata. Modlitby znásobil žál. Viděl jsem hada styčit se pilířů bělostných hned. A silou do nich pít a být. Zlatý pant praskal jak led. Koníku dlážděnému se ty perel a rubíny. A k oltáři sněhovému zanechával sliskou stopu viny. Začal jet, zvracet na chleba. I na víno rudé, v těch zdech. Znechucen, šel jsem do chléva. Mezi prasaty si leh. Ah,
večer, ahoj. Když to na mě ukázal, tak jsem na řadě. Kateřina a Jirka mě požádali, abych řekl pár slov o Petrovi Slavíkovi. Já nejsem žádný kunsthistorik nebo teorik umění, tak jsem si řekl, že se s vámi podělím o několik osobních vzpomínek na Petra. Duňa mě, myslím, na začátku 70. let, možná v roce 1970, přitáhla do okruhu výtvarníků a teoretiků. Dokonce. Tím líp. Takhle znám líp. Do hospodu Zlatého soudku. Takže se, tam se pohybovali právě po okolí Křižovnické školy. Evžen Dixius, Duňa samozřejmě, Nepráš, Ruda Němec, Steklík, Ivan Jirous, Věra Jirousová a samozřejmě Otakar. Otakar Slavík. Ota, taky někdy jsem mu říkal Oťas, podle vzoru Oťa, Aťas možná, prosunej těma zadovkama. Kdo nezná zadovky od něj? Jirko, ukáž, já to předvedu. Já jsem jich několik sám dostal. Chceš to předvádět i hlavně? Rozdal. Na pěstě. No, a Kučiv, a jak se máš? Ota byl humanista, takže potom zavedl zákon, že se zadovky nesmí dávat při činnosti, to znamená při pění, při pití piva. To byla neregulární zadovky. Jo. Tohle musím je... Jo, tyho, jeho průpovídky proslují. Budživ, jak se máš, hned po tý zadovce, ať děláš, co děláš, nech toho. Ty starý, dobrý český lvé, jako každý správný český intelektuál, Ráčková. No, ty se do toho musíš povídat, ne? Tak je opravdu. Prosím. Starý, dobrý český lvé, dvou ocasí. Dvou ocasí, no tak to, opomenutí. Když jsme na něj byli hodní a hezky jsme ho poprosili, tak nás i vzal do ateliéru v Novéhové ulici a začal vytahovat svý obrazy. Nemluvil přitom, pokukoval po nás, trochu i ironicky, a my jsme to obdivovali. Byly takový zářivý barvy, to byla prostě nádhera. Chodilo se po schodech, když jsem do pátého, teďka mi mě opraví, do pátého patra, dobře. Takže to bylo to první setkání, když moje první setkání s Otakarem bylo neosobní, to byla na výstavě ve Špálově galerii v roce 1970 na jaře, ještě tamhle je katalog z té výstavy, v té první vitríně je ten katalog z roku 1970. Když se v roce 80 s Duňou už Slavíkovou odstěhovali do Vídně, tak náš kontakt samozřejmě nepřestal. Já už jsem byl pár let, žil v Berlíně, pracoval jsem na divadle a při jedné naší hostovačce ve Vídni mi Duňa s Otakarem darovali obraz, slavíkovský formát 145x200. Jenomže by tam zaplať pánu byli s kulisama, takže jsem ten obraz bez zdraví převezl do Berlína mezi kulisama. Potom jsme tam dopravili letadlem, protože jeden z mých kamarád z divadla odjížděl autem s Milenkou do Berlína, takže jsme Otovi předali letenku. To tenkrát ještě šlo, tam nebyly takovýhle kontroly, takže jeho tam oslovil potom Hervíneke a Ota přijel do Berlína a tam u mě doma na zdi, na zemi začal malovat takový podobný kolorovaný perokresby, jak jsou tady. Takže napřed jsme museli do nějakého obchodu s uměleckýma potřebama a on potom maloval a začal ten velký obraz vylepšovat, co Ota občas dělal. A vylepšoval, až se potom jednou prořekl po telefonu před Duňou, která ho okamžitě odvolala zpátky do Vídně. A ten obraz u mě pořád vysí proti těm čtyřem velkým perokresbám, který tam byl na podlaze. Naproti tomu vidí ten, vysí ten velký obraz s názvem Švechat, i když to mohlo být i něco trochu jiného, ale to nevadí. Takže tohle bylo ta naše hostovačka. A ještě k téhle vitríně mám, to zase se trochu vracím zpátky v roce 79, když dostal
Otakar infarkt, tak se léčil potom v Poděbradech, na srdce jsou Poděbrady, a posílal mi tam odtud pohlednice s těma jeho zvláštníma textama, to já tu říkám Otakarovi vešplechty, které tamhle vystavený. Je to série 14 pohlednic, kde když se to člověk přečte, tak se do dneška může tomu snívat. Mě to dělalo tenkrát velkou radost. Jo, takže ještě teďka, pardon, já tu pletu. Zpátky v Berlíně se mu ještě taky stačil ukázat Gemälde Galerie, tenkrát ještě byla vdálenu na okraji města. A on byl nadšenej, protože to byla krásná galerie, když je dneska přestěhovaná do centra města. Ale už u těch renesančních Italů mi začal dávat tvrdé zadovky, nadšení. Od tohle momentu se od nás ty hlídači nehnuli, takže jsme za svou měli dva rozchledy, že on křičel nadšením a furt mě poukal dozad. Takže to byl taky hezký zážitek. No a teďka jsem, poslední krásný zážitek byl z roku 99, kdy 11. srpna nastalo úplné zatmění slunce, akorát, že ve Vídni nebylo tak úplně, tak jsme se rozhodli, že po 100 km na jich vodíme do Burgenlandu. Duně nám obstaral z časopisů takový ty tmavý brejle, začouzený slíčka, už se tenkrát nenosili. A odjeli jsme, našli jsme takovou krásnou krajinu s velkým výhledem kapličky, u toho dva stromy. A čekali jsme, koukali jsme s těma brejlami, povídali jsme si. A pak začal ten měsíc, ten kotouč měsíce, jak to slunce zabírat. A když to zabralo to celé slunce, tak se nastala tma v podstatě, jako i tvrdý stín. Ochladilo se, ptáci přestali stívat. Pak se to zase posunovalo, objevil se srpeček slunce a začalo být teplé, začali stívat ptáci. A my jsme z toho byli úplně vykulení a mlčeli jsme a potom najednou řekl Otaka, člověče, tam zmizely i ty barvy. No a teďka se budu končit tím prostě, a děláš to, děláš, nech toho. Jsem poprvé potkal u Svitáku, když jsem byl asi tak, já nevím, tak to může 19, tak to je asi takový ucho, že jsem se tak seznamoval s tou komunitou těch lidí, ostatně jsem to popsal ve svých knížce, které jestli jste někdo nečet, tak teď vyšlo druhý vydání, tak je odkumání pořád, jmenuje se to Obraz doby. Já jsem popisal své začátky u Svitáku a v těchto uměleckých komunitě. Další písnička se jmenuje Domov, je mladší než tam, že všechny, no vlastně není to prostě. Domov, místo lásky.
to početí. Domov, místo lásky. Spánku. Místo radosti je smutku. Místo probuzení. Místo všelijakých jiných divných skutků. Místo, kde tě čeká, když nepřichází, za oknem tma a mráz. Domov je teplo, světlo a stín. Domov je mateřskej klín. Na cestě poslední štace, domov je mít se kam vracet. Místo, kde tě čekám, když nepřichází, za oknem tma a mraz. Takový zborníček, Bohuslav Jonka, strašně se mi to líbilo a tahle písnička byla taková, že jsem si říkal, k tomu by se měla udělat taková melodie. Pak jsem to někde hrál a Svátě Krásek říkal, to co to je, moje Ježíšmarja, osa, jako, a pak jako a nakonec to říkal, jo, vlastně, to jako dobrý, vlastně. Mimochodem Svátě říkal, že dneska jsem přídač, jo, tady zase asi já se to necítím. Na ho chytli venku, ty Němci tam. Až podle, že jsem nebyl tehdy snědé pachole, přes hory a přes pole. Jedli nás vejmalo bylo, Ježíšmarja, Josef Osel, štědivý a já. A byl bych s vámi běžel bos a vesel. Každý potok byl bych vejmal první, přešel. Rybky stříbrné vám chytal nohou zajíce a hrozem krásný modrý uzmul už každej vinice.
květin ostruh nosil les pro datle a palmy. A za to překváš tichý osud byl mi žehnal, tichý pohled byl mi žehnal mi. A byli bychom putovali, Ježíš Maria Josef osel šedivý kaján. A jako voní květ by mě byl uzrál každej den. Vaší pohříže. A večer to slunlé haje byl bych býval plakal, pod hvězdami šedivými poslouchal, jak vyje šakal. Božího hradě říkal o slovy. Věrou na se potohu, jak úchon kekešvinný. Naděje plno šířící se za hory a za skaliny. Srdce láskou nalito, jak mlékem prsy Mariny. Tady hlavní. No já ne, takže si, že je tady hlavní osoba. Pojď. No, dobrý den, mě řekla včera Kateřina, nebo to byl ty, že budu vyvolaná, já jsem neměla nic připraveného. Rychle něco se smolila. Tobě se omlouvám, že jsem tě do toho skákala. Ani to je dobře, já to potřebuji od tebe. Já jsem chtěla říct, že Otakar Slavík se zabýval problematikou těla vlastně celý život, ale kresba provázela jeho tvorbu jenom občasně, většinou ve spojení s hledáním nových malířských řešení. Ale Slavík pravidelně cvičil oko, je řemeslnou zručnost ve svém zdravotním klubu. To byly kurzy aktů ve vídeňském Künstlerhausu, to byl takový vídeňský spolek jako Secese nebo jako Manes nebo Kube tady. Jo? A v podstatě ty kurzy toho aktu byly zcela marginálně na okraji vůbec všech aktivit, tam chodili poloamatéři a v podstatě to nikomu moc nezajímalo. No. A tyto kresby aktu, která je zde vlastně Kateřina jako kurátor vystavuje, ty vznikaly po opuštění domova ve vynuceném exilu. V těchto rychle načrtnutých černobílých tušových skicách aktů jsou Slavíkovy sochařské základy, kterých nabyl na kamenosochařské škole v Hořicích, mnohem patrnější než malířské tvorbě. A protože jsme tady tam, kde máme být, to znamená v archivu a knihovně, který se zabývá exilem, tak chci říct, exilu nebo k té exilovému údobí následující, že Slavík snášel exil velmi těžce. Exilem se pro něj všechno změnilo. Exulant vstupuje do jiné země tím, že si jako dítě učí novým slovům. Je třeba, aby se seznámil s pojmy, které označují jiné hrdiny, jiná místa, data i odlišné vnímání hodnot. Staré hodnoty buď neznamenají nic, nebo je lze přiřadit jakýmkoliv diskurzním pořádkům. Individuum a hlavně jeho postoj nemají už význam, už není podezřelé, nová společnost mu nic nepředepisuje.
Zde předepisuje pouze tržní systém, umělecký trh, etc. Na počátku je to velký otřes. Reflexe totalitárního režimu, kde byl každý obraz činem a nutností, vede ke zklamání ze současného umění i světa. Solitér jak v umění, tak i v domácím prostředí vyměnil pouze jednu izolaci za druhou. Novou radost mu však poskytl svět muzeí, kde nalesl hrdinství, přesvědčení, krásy, radosti, zklamání i nepochopitelného zapomnění. Existenciální situace osamělé postavy obrací sice pozornost k vlastnímu já, k osobní situaci, ale Slavíkova vitální volnost a emocionalita ho neomylně vedou k jeho základnímu prožitku, k radosti z procesu tvorby. Slavíkova reprezentace těla nebyla interpretačním kódem. Vždy byla pohyblivým procesem, plným protikladů a bojů. V jeho trvalém a úporném zaujetí lidskou figurou znamenalo tělo a tělesnost způsob, jak figurativně a plasticky vyjádřit lidský život. Tělo je chápáno jako suma lidských zkušeností, jako ultimativní nádoba. Slavík ale nechce nic oznamovat, chce jenom něco vyjádřit. Vůbec se nestydí učit se spolu s amatéry znovu a znovu základům, aby se mohl znovu a znovu nalézat, aby mohl, a to z opravdové nutnosti, přenášet minulost do současnosti. Materiální proces oka, ruky, pera a papíru se stává průvodcem tvorby. Pouze neustálým učením můžeme dospět k poznání. Okamžik času, než se model obrátí, prozkoumání pozice, ponoření se do ní. Hledání řádu v kompozici, v kresbě a také v sobě. Slavík se stále zabýval a stále řešil klasickým způsobem klasický problém existence a reálného lidského těla, toho, co si zachovával stále stejnou biologickou, individuální a kulturní hodnotu. Proto ukazujeme tyto studie, které Kateřina tak krásně kurátorovala, které nejsou ničím jiným než cvičením. Snad cvičením na slavikovské téma a děláš cokoliv polední. Boží
ulicí. Pláč matky doznívá. Bože, proč ty mne opustil? Ve chvíli poslední behind you, there's always
someone around who will call. It's not in the door. A sice peníze jsou k nezaplacení, jako ty tady bohužel nejde. A improvizace musí být připravena. Tady taky nejde, protože nevyzvali, abych se připravil, takže já jsem tak nepřipravený, že si tady připadám jako nahý. Že už tady není improvizace. Válka skočí. A tam proto se zmíním jenom a velmi telegraficky o dvou, řekněme, fenoménech a nebo jejich popisech. A to je první epizoda se odehrála v Praze před mým odjezdem. Ten byl začátkem roku 80, tohle bylo koncem roku 79, tak to bylo jakési loučení. A byl u toho taky Otakar, o Duně nemluvě. A já ještě musím předeslat, že měsíce předtím jsem, protože jsem neměl peníze, jsem prodal bratrovi nábytek. A Otakar říkal loučení Polevženovi, každému něco zůstane. Bratrovi nábytek, Ireně děti, a mě žena. Takže po téhle nadílce jsem fakticky odjel a další kapitoly té historie jáče znáte. A vedle toho si vzpomínám na uměleckou scénu v téhle zemi a ještě konkrétně v Praze v 60. letech, kdy umění dosáhlo zenitu a místo, aby v tom zenitu
stagnovalo, tak jak si to ideálně představujeme, tak rozhodně nestoupalo. A profilově, abych to rychle ukončil, chtěl se představit tak, že na jedné straně stojí Rudolf Němec, po něm tady taky zůstala žena. Naproti němu Jiří Račerovský. A Rudolf Němec byl kočka a Račerovský byl pes. A nad nimi se vznáší božským a nedosažitelným způsobem Otakar Slavík. A nikdy nedošlo k očekávanému heroickému pádu, protože se znášet nepřestal. Vím se bílých hlasů, slunce v nebělejší. Bojím se o spávání, o kašlávání. Bojím se pláče, tak způsobeného vší. Bojím se tolik, když spíš potichu. Mám bezmezný strach. Odečtení. Tvé samoty od mé. Thank you.
se večer stmívá, mívám srdce neklidný. A když se večer stmívá, mívám srdce neklidný. Ta tma kolem skrývá různý věci podivný. Já všude kolem cítím, jako by se pálil vzduch. Já všude kolem cítím, jako by se pálil vzduch. Na zemu je kolem, padlej manděl a pán Bůh. Všude kolem slyším, slyším hlasy od lidí. Já všude kolem slyším, slyším hlasy od lidí. Když se tam podívám, tak oči mi jen nevidí. Já na jazyku cítím váhu mince kovový. Když jazyk vypláznu, tak mám na něm kulový. Já na ní cítím hřeby, hřeby kříže přivědí. Na ní cítím hřeby, kříže přivodí. Ale na svých rukách mám jen klouby prací rozbitý. Kdyby slyšel píseň Útěk do Egypta. Neobrací se v hrobě. Třeba ne? Třeba, co by tomu řekl Houston? Já mám ještě za úkol poděkovat. Děkuju Jirkovi za uvedení výstavy, Bokšovi za to, že nešetřil písničkami. Děkuji Jirkovi za pozvání. A Duně Slavíkové za její řeč, za půjčení tady těch všech exponátů výstavních a hlavně za vzácný dar, který je tady za mými zády. To nám Duňa šlechetně darovala obraz s dlouhým názvem. To Pavel Landrovský se zlomenou nohou.
Pavel Landovský se zlomenou nohou. A děkuji také kurátorce Kateřině Volkové, která celou výstavu připravila, instalovala a teď nám nese chlebíčky. K výstavě jsme vydali katalog, který si můžete koupit za pouhých 80 korun. A to je proto, že je dotován hlavním městem Prahou, stejně tak jako naše knihovní a výstavní činnost. Vřelé díky hlavnímu městu Praze. Máme tu pamětní knihu, tady je otevřená na stole, tam můžete zapisovat své dojmy z výstavy. Kuřáci najdou útočiště v kuchyni, to je tam na konci chodby vlevo. A připravili jsme malé pohoštění, takže neodcházejte. Večírek teprve začal a budeme rádi, když se zdržíte. Děkuju za pozornost.